my jsme se zde sešli, abychom představili novou knihu, nebo nejnovější knižní titul spisovatelky Sylvie Lauerové, román Jumaroro. Požádáme momentálně paní spisovatelku, aby nám k knize řekla něco bližšího? Tak řekla bych, že Jumaroro se trochu vymyká mé dosavadní tvorbě, protože je to první román, který je určený pro širší veřejnost. Řekla bych, že původní myšlenka napsat takový exotický, detektivní, mysteriózní román vznikla vlastně už v roce 2006. Jumaroro mělo být původně mojí první knihou, ale potom prostě převážily jiné okolnosti a jiné touhy, takže vznikla hračka a na Jumaroro se dostalo až tento rok. Kdybych měla o té knize něco říct, asi by to bylo trochu těžší, protože je to detektivní román a těžko prozrazovat čtenáři dopředu zápletku. Nicméně řekněme, že děj knihy začíná v České republice. Hrdinka knihy je mladá a půvabná česká žena Karolína, která se nevrátí z dovolené, její alternativní přítel, a ona se vydává po jeho stopách. Řekněme, že děj románu nás zavádí postupně až do hlubin amazonského deštného pralesa, kde i já sama jsem se ocitla v lednu tohoto roku. A ovlivnilo mě to natolik, že jsem původně zamýšlený děj přestěhovala právě do povodí amazonské delty. To, s čím se Karolína setká v oné hloubi amazonského pralesa, to vám samozřejmě už nemůžu prozradit. A i když bych vám hrozně ráda prozradila, co Jumaroro je, tak ani to vám neprozradím, protože to se samozřejmě dočtete v knize. Jediné, co vám snad prozradím, že kniha obsahuje řadu moderních, zajímavých okultních rituálů a myslím si, že příznivci nebo příznivkyně tajemná si v této knize rozhodně přijdou na své. Navíc si myslím, že v knize jsem zúročila veškeré svoje imprese z pobytu ve státu Amazonas, v povodí amazonské delty, takže i cestovatelé si trochu přijdou na své. No a co bych víc o tom řekla? V červnu jsme knihu pokřtili za pomocí atraktivních kmotrů Jiřího Bartošky a Miroslava Donutila v Praze. Byl přítomen také můj, jak já tomu říkám, literární talisman, herec Roman Vojtek, který křtí všechny moje knihy již od počátku mé spisovatelské kariéry. A nyní jsme těsně před křtem brněnským, kam za mnou Roman Vojtek také přijede, a tam spolu s brněnskými umělci tento nový román pokřtíme. A já se těším, že bude mít řadu nadšených čtenářů, protože v tomto okamžiku mám zatím velmi pozitivní reakce. A ještě prozraďte, kdy ten křest bude, v kolik hodin a kde v Brně? Brněnský křest románu Jumaroro se bude pořádat v kavárně a knihkupectví knihy Dobrovský na rohu ulic Joštova a Česká. Dne 27. září, je to úterý, a začíná v 17 hodin. Čili úterý 27. září zvu všechny příznivce a čtenáře na brněnský křest do knih Dobrovský a bude potom následovat beseda a autogramiáda Romana Vojtka a také populární moderátorky Českého rozhlasu v Brně Marcely Vandrové. Takže těšíme se na vás všichni.